Je to už nějaká doba, co se pohybuju na YouTube a během toho průběhu těch několika dlouhých let YouTube každou chvilku přidává nějaký nový funkce nebo nějaký omezení nebo prostě hromadu takových podobných věcí. Obligátní připomínka. Vypněte si, pokud máte omezený režim, protože pak můžete třeba zjistit, že člověk, který ho sledujete už nějakou dobu a zdá se, že nic nevydává, tak je prostě jenom extrémně cenzurovaný. Každopádně, proč jsme tady? Za dobu, co dělám tenhle kanál, což už nějakou teda chvilku teda je, není to zase nějak extra dlouho, a taky jak můžete vidět v době natáčení jsme s videama teprve tady, s tím, že dneska už jsme v rozjeté sérii prototypů a dokončené sérii Assassin's Creed Black Flag DLCček, tak všiml jsem si jedné takové velice vtipné věci. A to, že YouTube je absolutně posedlej vrážením AIčka úplně, ale úplně všude. Máte AI odpovědi na komentáře, ověřování způsobilosti videí k monetizaci dělají buď AIčko nebo indové placení, asi tak jako čističi bot ve viktoriánské Anglii. A stejně tak existují AI návrhy na natáčení videí. Což je věc, kterou bych právě dneska chtěl projet, protože je to popravdě docela vtipný. Pokud tenhle kanál sledujete, tak víte, že se jedná o čistě let's play kanál, jak můžete vidět tady z našeho rostru videí, s tím, že paradoxně nejvyšší sledovanost má jenom taková vedlejší série, ale to trošičku odbíhám od tématu. V každém případě, mezi tím, co tady je hromada těchto záložek, tak za poslední zhruba rok tady přibyla jedna nová, a to je inspirace. Jak už můžete vidět podle toho, jak se to načítá, tak jo, tohle jsou umělou inteligencí generované návrhy na videa. A já jsem si řekl, že by mohla být docela sranda se na tohle podívat, protože je to zajímavá splácanice tak nějak všeho, co si YouTube myslí, že se na tomhle kanálu provozuje a že by mohlo přitáhnout trafik. A co tak koukám na některé ty názvy, tak bych řekl, že to někteří tvůrci dokonce využívají, anebo právě naopak, že od některých tvůrců ten algoritmus tyhle návrhy přejal, protože jo, ty názvy jsou takový docela generický, docela klikatelný a samozřejmě nemůže se to obejít bez nějaké divné clickbait náhledovky, což jsem pro tohle video musel udělat taky, ale je to čistě moje práce a ne teda tohohle generátoru. Pojďme se na to teda podívat. Máme tady několik různých návrhů, který si společně rozvineme a proklikáme. Já si je tady takhle hezky pootvírám do dalších záložek. A co teda, čeho si v první řadě všimnete? Všimnete si toho, že návrhy... upsík, dupsík. Zajímavé. Tak moment. Hnedka zjistím, co se to tady děje. Tak, to už je lepší. Jo, šlo jenom o to, že jsem tady měl uložený ještě jiný kanál, pod kterým jsem byl přihlášený, a takže mě to tam nepustilo. Co jsem ale chtěl říct je, že z čeho to teda generuje ty vaše návrhy na videa? Tak je to víceméně složený z těch asi nejpopulárnějších věcí, co aktuálně jsou na kanále. Což v době tohohle natáčení je to, myslím, 6. díl Vintage Story, I guess, tak nějak. A taky hororovka, která nedávno vyšla, což je Brno Transit. A samozřejmě taky to zakládá na tom, že kanál je v češtině a že tam mám nějaký série ohledně Assassin's Creed a tak.
což je docela vtipný, že to negeneruje nic s hororovkama nebo s Evil Within, protože těch už tady taky pár je, ale to je jedno. Takže začneme. Forgotten Czech Games worth discovering today. Jo, takže tady to vyloženě zakládá prostě na to, že je to český gaming kanál. A taky bych zapomněl říct, že proto, aby vaše videa byly úspěšný, tak musí to být kecací videa, jo. Ty staré doby, kdy byly let's playe hlavní tahák YouTube, už jsou bohužel dávno pryč a mě to dost mrzí, protože já si některý starý čas od času rád pustím. Teďka jsem zkouknul rovnou několik Agralovek sérií starých a v práci na to koukat na druhém monitoru je to prostě super. Taková odreagovačka mezi tím, co píšete na straný e-mail a podobně. No a jak říkám, musí to být kecací videa. Což opět důvod, proč dělám i tohle. Protože je mi jasný už teď v době vytváření toho videa, že to bude asi nejpopulárnější a nejvíc propagovaný, co algoritmus bude schopný pushnout. Takže tak. Takže jak říkám, zapomenuté české hry, které stojí za to objevit. Jako rozhodně je to cool nápad, ale bohužel není to tématika tohohle kanálu. Co tady máme dál? My Journey Crafting Medieval Tools Real Challenge. Takže tady to zakládá na tom, že mám tady crafting survival hru, takže tak v reálu se snažím vytvořit středověký nástroje. Cool, OK. Exploring Brno's Hidden Urban Legends. Na prozkoumávání brněnských urban legend není potřeba žádný speciální video, tam stačí, když dojedete na nádraží a už to máte jako samotný hororový zážitek. Survival tips from vintage story applied IRL. Takže reální survivalový tipy, který můžete použít v reálném životě. A jako poslední, what pirate life really meant, not just games. Což si zakládá na tom, že je tady série z Assassin's Creed Black Flag, která byla vlastně první let's play série tady na kanále. Můžeme se ještě tady, já vám to hezky přiblížím, podívat na jejich krásné a geniální AIčkem generovaný obrázky. Takže Czech Games s háčkem nad C. Jo, protože takhle se to určitě píše. Tady jsou nějaký pokusy o vytvoření nástrojů. Tohle je zajímavá abstraktní splácanice něčeho, co by mělo být Brno a Duchové. OK. Tady nějaký nástroje, lesy a podobné věci. A samozřejmě, proč je tady hlava? Proč je tady vyloženě hlava? Prostě nějaký pirátský lidi a podobné věci. Jinak teda, pokaždý, když si to refreshnete, nebo pokaždý, když na to nakliknete znovu, tak vám to vyhodí jiný návrhy. Což tady můžu ještě rychle takhle demonstrovat. Jo, jasný, Forgotten Indie Games, Building Ultimate Vintage Story Survival Base, tady to dokonce ani nevygeneroval náhled. A taky je zajímavý, že ty obrázky jsou dost často hodně podobný. A dost často taky absolutně nesedějí k tomu tématu, který se snaží nastínit. Takže tak. Samozřejmě můžete si sem napsat nějaký téma, který byste chtěli, aby vám to vygenerovalo recept na to, jak to udělat. Což my teďka dělat nebudeme. Ale místo toho si projdeme těch pár návrhů, který už nám to sem dalo. Takže Forgotten Czech Games for Discovering Today. Je to teda samozřejmě v angličtině, protože českou lokalizaci to ještě nemá. A máme tady v podstatě takovej základní scénář. Takovej základní scénář z nazbíraných dat
který jakoby mohl fungovat na to, aby to chytlo diváka. Takže co tady máme na Forgotten Czech Games worth rediscovering today? Takže popis toho videa je, že je to ponoření do zapomenutých českých her a objevování nějakých skrytých pokladů, kteří jsou pořád užitelní v roce 2025. Ano, toto je doslovný překlad. Diváci dostanou šanci prozkoumat tituly, které byly přehlíženy, ale opravdu za to stojí. Potom tady máme hooks, neboli prostě věc, jak to bylo ve slohovkách, osnova. Takže otázky a intriky. Co kdybych vám řekl, že nejlepší hry z roku 2025 ještě nebyly vypuštěny, ale zapomenutý český poklady z dávné minulosti. Připravte se na to, že vám odpálí mysl, až se dostaneme mezi vintage gemy, které jsou pořád překvapivě zábavné, návykové a nebudete věřit, o co jste přišli. Toto je mimochodem čtení bez přípravy, takže jako já to tady prostě prolítávám tak, jak to vidím, protože není potřeba se tímhle nějak extra zaobírat, jenom jsem si řekl, že bude vtipný to natočit, tak to tady prostě jedeme z patra. Challenge a curiosity. Jo, tady je... Jo, takhle. Ne, tady to je vyloženě... Jak začít to video? 3 různý způsoby, jak to udělat. Myslíte si, že jste hráli všechny skvělé české hry, které tady jsou? Myslete znovu. Dneska se ponoříme mezi zapadlé archivy českého gamingu a vytáhneme tituly, které byly přehlížené a které jsou v podstatě tajemství. Připravte se na to objevit svou další obsesi, kterou ještě nikdo nehrál. Jinak tady se to pořád... Jsem viděl, že se to pořád drží toho slova vintage, což pořád naráží na to vintage story, což je taky důvod, proč jsou tady jakože ty old school hry, protože v angličtině vintage znamená jako něco dávný, starý, nebo už prostě zašlý, nebo něco takového. Takže se to tady právě propisuje do hromady těch návrhů. A nebo nostalgický začátek. Pamatujete si ten úžasný pocit, když jste našli skrytý gem, o kterým ještě nikdo nevěděl? Představte si ten pocit, ale zesilte ho. Dnes se podíváme na objevování neuvěřitelných českých her, které byly zapomenuty časem a poskytují občas dokonce lepší zábavu, než která sice není taky tak milujete, když vám po ránu vypadávají slova. Která sice není nijak převratná, ale za to nadčasová. Budete si přát, abyste o nich věděli dřív. Takže to jsme tady měli různý úvody. A pak už tady máme právě ten obrys. Takže jasný něco, že Praha je zlatý důl českých her. A pionýři, kteří to tady začali. Jo, nějaký začátky, bla bla bla. Tady je, že se máme ponořit do zhruba 2 až 3 specifických zapomenutých českých her a ukázat, že jsou pořád neuvěřitelně užitelný. Jo, používám slovo užitelný, smířte se s tím. Pro tenhle případ poslouchání AIčka doslova, tak je to naprosto odpovídající. Jo, tady je pak o jejich odkazu, jasný, a další věci, které prostě budeme objevovat, no prostě jako je to tady víceméně jasný.
A pak tady máme několik takhle generovaných miniatur, který, jak jsem říkal, absolutně nesedí s tím tématem. Vypadají divně, minimálně. A no, je to prostě všechno generovaný AIčkem, co bych vám k tomu řekl, já už se tady opakuju. A tady je několik variant různých názvů, který se k tomu můžou použít. Opět opakuju, tohle je čistokrevný let's playový kanál. Nebudou tady žádný kecací videa, maximálně když už tak v nějakým minimálním množství, jako je třeba tohle. A protože prostě chci se držet té staré dobré klasiky, která mě bavila dlouhý roky, kterou jsem si užíval. A samozřejmě já proti kecacím videím nic nemám, já jich sám sleduju docela dost a některý jsou fakt zábavný. Hned z fleku bych mohl doporučit několik kanálů, ale prostě tím jako říkám, že je super, že se jako obměňuje ten žánr, co je teďka jako trendy a tak. Ale prostě některé klasiky jsou prostě klasiky a měly by zůstat zachovaný. Protože reálně, než poslouchat některé ty kecací videa, tak si fakt radši pustím nějaký ten starý dobrý let's play, protože stejně tak, jako jsem se u toho ujebával tehdy, když jsem to sledoval poprvé, tak ono je to zábavný pořád. A přinášet do toho pořád něco nového, já myslím, že to prostě stojí za to. To je přesně ten důvod, proč jsem se do toho pustil, a taky protože aspoň jsem si mohl konečně, nebo takhle, mohl jsem si konečně užít hry, které jsem dlouho nemohl hrát, z důvodu, který už byly dřív rozebíraný v jiných videích. A zrovna se u toho, když už si to můžu takhle zahrát, tak co při tom udělat něco užitečného a rovnou se o to takhle podělit, protože i tak věřím, že někteří lidi pořád se k některým hrám nemůžou dostat a minimálně pomocí těchto let's playů si můžou užít tu zábavu, kterou to poskytuje. A jako fakt musím říct, že třeba v mém případě to byly desítky, stovky hodin zábavy, které jsem si užil během své puberty až do dospělosti, prakticky doteď. Takže prostě let's play by neměly zůstat zapomenutý. No ale to jsem se tady rozkecal trošičku mimo téma a podíváme se, co tady máme dál. My Journey Crafting Medieval Tools. Jo, tady už máme nějaký víc odpovídající náhledovky. Jasný. Takže tady se ponoříme do procesu vytváření autentických středověkých nástrojů a v podstatě tady to po mně chce, abych dělal kovařinu, což v žádném případě jako neříkám, kovařina je extrémně cool řemeslo a kdo to umí, tak klobouk dolů. A prostě víceméně tady je to zase to samé, 3 různé způsoby začátku. Já se tady k tomu ještě napiju. A zase jsou tady, co kdybych vám řekl bla bla bla. Přemýšleli jste někdy nad tím, jaký to bylo vytvořit středověký svět, jeden nástroj po druhým a prostě podobně. Jako, já se dost často bavím, že si tyhle věci pročítám, protože jsou, jako, fakt je to občas docela vtipný, jak je to napsaný vyloženě tak, jak si AIčko myslí, že to lidi chytne, protože, no, je to prostě AIčko a zdaleka to má ještě hodně velký rezervy. Takže tak. Ještě si tady necháme načíst miniatury na Brno. Tohle není nic divného, tady pravděpodobně bouchla varna, stejně tak tady. A tohle vypadá, jako by šel někdo zhůlený z nádraží, no prostě hej. A samozřejmě pokud se někdo bude řídit s tím, že bude dělat videa podle tohohle, tak já proti tomu vůbec nic nemám. Pokud se to chytne, pokud to toho člověka bude bavit, pokud to bude sedět k jeho tématům, k jeho stylu natáčení, tak hej, let's go for it. Ale prostě já osobně, mně tohle přijde prostě extrémně funny. A ještě stejně tak vtipný je, že je tady extrémně miniaturní počet
extrémně miniaturní počet jakože pro mě tematických videí, protože tady nejsou jakože žádný jako hej, udělám let's play z tohohle, protože to lidi bude zajímat, nebo něco takového. Sem tam se tady objeví, zkusíme, jestli to tady někde bude. Ne, kecací. Kecací, deep dive, analyzing, exploring, to jsou nejčastější věci, co tady uslyšíte, ale tady máme konečně něco jakože jinýho. Tady je, jak říkám, děláme tady co-op survival crafting. Takže kooperativní challenge na strategický survival. Takže ještě se podíváme rychle na tohle. Takže máme společný úkol s vytvořením basky na survival, prostě na survival. Se společnými silami, které potřebujeme na získání strategických surovin a konstrukci, jsou... No prostě, je to prostě kooperativní challenge, no. Tady teda není vyloženě řečený, k jaké hře by to mělo být, takže ty náhledovky můžou být všelijaký. Tohle vypadá jako nějaká mobilní hra mimochodem. Stejně tak tohle a no, jo, tohle fakt vypadá jako spíš z nějakého industriálního videa, ale dobře, hele, proč ne, může být. A tady už nějaký ty klasiky, jo. Teďka, když na to tak koukám, tak ono to asi bere data hlavně z mobilních her, protože tenhle styl vidím v každé druhé reklamě na Instagramu. Takže asi tak. Ale dobře, podíváme se teda na to, jak tohle video začít. Takže, přemýšleli jste někdy nad tím, jestli byste dokázali postavit neproniknutelnou pevnost pouze z ničeho, s ničím, než s pomocí pár přátel? Přidejte se na naše dobrodružství, až se ponoříme do brutálního survivalového prostředí s jednoduchým úkolem. A to vytvořit ultimátní základnu. Dokážeme s pomocí zásob koordinovat naše snahy a vytvořit pravou oázu, pravou pevnost, nebo případně sami v divočině. Survival je gamble. No to teda. Ale co kdybychom ji společně dokázali překonat? Vydáváme se na ultimátní kooperativní challenge vytvořit soběstačnou základnu úplně z ničeho v nepřátelském prostředí. Sledujte, jak strategizujeme, hledáme zásoby a vytváříme a dokážeme tím, že týmová práce není jenom o přežití, ale thriving, jo. Další slovo, který mi vypadlo, super. Ale to se prostě stává. Je ráno a člověk nemůže přemýšlet 100%. Však to sami moc dobře znáte. No a jako poslední, zapomeňte na solo runy. Tohle je o kolektivní síle. Vydáváme se na epické kooperativní dobrodružství vytvořit nejlepší základnu, kterou si můžete představit v survivalovém světě. Připravte se na to, že uvidíte intenzivní koordinaci, chytrý resource management a čistou vůli potřebnou k tomu, aby jsme z prázdné planiny udělali strategický stronghold. Budou naše společné vize dostatek na to, aby jsme překonali každou překážku. A tady už je zase... Tady je dokonce návod na to, jak máme hrát, aby jsme dosáhli našeho cíle, což je taky vtipný. Takže asi tak, no. Takže tímhle videem jsem zabil
zhruba 25 minut vašeho času tím, že jsme se tady jenom koukali na náhodně AIčkem vygenerované věci, ale i tak, jak říkám, je to vtipný. Takže tak. Opět opakuju ze začátku, pokud máte omezený režim, tak si ho vypněte, protože, jak jste viděli, můj kanál je velice silně cenzurovaný. A to ještě takovým vtipným způsobem, že zrovna ta Vintage Story, která je, osobně bych asi řekl, nejvíc ofenzivní a nejhorší v tomhle ohledu série, kterou tady na kanále mám, tak je jako jediná doporučovaná, když se to zapne, což je pořád extrémně vtipný a no, je vidět, že to AIčko je prostě, no, takový, jaký je. Takže asi tak. Takže pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete kanál podpořit lajkem a odběrem. V případě se podělte o svoje myšlenky v komentářích a já už vás nebudu nějak zdržovat. Děkuji, že jste se dívali a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa. Na prosinec tady mám pro vás nachystanou takovou super let's play sérii, na kterou už jsem se nějakou dobu těšil, na tu hru vlastně samotnou. Takže já vám ještě jednou děkuju a uvidíme se zase příště a adios.